A já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Dobrý den. A dneska tady máme Murder Mystery a úplně rozesmálo, jak řekl dobrý den, protože nejsem na to zvyklá. Nevadí. No, většinou říkáš ahoj. Nevadí. Máme tady Murdera a bohužel mám jenom 3%, nebo měla jsem 3%, takže očividně jsem innocent. Nikdo zabíjí, takže Venda to není. Cože? No co, to už víme, protože co, Venda má ninju jako já, takže není slyšet. Jo, jo, jo. Takže tak, ale tohle bohužel je slyšet, tady to úplně kuchá, je to holka s červenou čepicí a má zelený nůž. Červenou, díky do oranžový. Tak oranžový, sorry, to bylo z dálky. Dobrý, já jdu. Jak mě mohla chytit? Nevadí, já jsem chtěl pro tu pistoli, no nevadí. Škoda. To musíme, někdo jí musí odlákat na tu druhou stranu. Mami? Do prčic! Nestihla jsem to, ale přidala jsem jí blíž ke strhně. Takže možná se to někomu povede, krása. Dobrý. Byla to moje práce. Spolupráce, chápeme se. Tak víte, když dáváte kill a máte to jako s asistencí, tak já jsem byla ten asistent, chápeme se, jo? No co, mám na to taky zásluhy, jo? Asistente. Ano, přesně tak. Jsi byla asistent asistované vraždy. Vraždy, ano, ano. To aspoň, že vraždy a ne sebevraždy. Máme tady banku, si dáme banku dvojku. Jo. Jestli si pamatujete díl na ty, kdy jsme měli všude samý dvojky, tak tentokrát to není. Jinak hodně z vás si všiml, že mám nový brýle a děkuji za pochvaly. Takže tak, no. Potřebovala jsem větší dioptrie. Takže, jo. Tak. No, co to byla taková vsuvka do videa. Všichni to museli vědět. Ano, ano, tak já si myslím, že asi kdo by si toho nevšiml, tak teda asi nevím, na co kouká. Když je samozřejmě s webkou, jinak mám 5%. A jako obvykle jsem... Murder. Skoro. Fakt. Opíďu, víš, už tady někdo umřel a je to holka s černýma vlasama a má červený nůž a má roušku. Má roušku, jo. Má roušku. No, já už ji viděl, no. A ty jsi neměl nůž? Teda meč, teda... Co? Nůž, meč, tak je vyber si. Chtěla jsem říct pak ještě díku. Kopí. Kopí. To by bylo dobrý. Dobře, tak ne. Bohužel tady naše holčina nás hold zabila, stává se, takže jsme nevyhráli, nevadí. Počkáme, až jak to skončí, typla bych, že asi vyhraje. A my si samozřejmě počkáme na další hru. Jo. Bohužel Murder nám nevyhrál, vyhrála to dívka, co sebrala Ganu. Teďka tady budu asi jednu hru sama bez Vendy, takže si dáme takový to intim, čo jsme tady sami spolu, chápeme se, Venda musel odejít. Takže tak, asi bych to viděla, mám chuť celkem na tu policejní stanici. A řekla bych opět, že budu innocent, protože podle mě budu mít opět málo procent, takže asi tak. Ale chtěla bych asi teďka už vydržet i díl, takže bych sbírala coiny, nebo jakoby nešla bych přímo někam, přímo za tím Murderem nebo takhle, spíš bych jako zkoušela vydřet díl než minulý ty dvě hry. To je asi můj úděl. Vidíte, dokonce mám celkem dost procent, ale bohužel 10%. 10% a furt nic. Budeme se zdržovat někde v ústraní a budu sbírat koníčky. Zatím jako celkem bída s koinama. Tady jsem někde slyšela zbraň. Ale, ho, koiny. Budeme se snažit co nejdál. Je taky dost pravděpodobný, jo, že to je tenhle ten týpek. Ale jdeme pryč. Nebudeme se tam zaobírat, sice je dost pravděpodobný, že půjde za náma. Ok, tak není. Očividně má i ninju, protože jsme nic neslyšeli, takže bych spíš chtěla důkaz, že to je ten fakt ten týpek, protože bych nerada někoho kuchla, i kdyby to on nebyl, chápeme se. Má dobrý efekt, to se musí nechat, ale co my víme, kdo to je? Tady je celkem dost coinů, takže tím líp pro mě. Já vás nechám, ok, tak ho jdem zabít. Takže
Dobrý, vyhrála jsem i bez pomoci, že by mi to řekl, samozřejmě, nepodváděla jsem, nekecám. Počkáme si teďka na další hru. Už jsem zase tady. Už je tady Venda, já mám opět 10% a jsem stále innocent. Jinak Venda, aby si byl v obraze, tak měli jsme tady teďka mapu, vyhráli jsme, protože týpek se jakoby obětoval, takže to bylo fajn. Super. Takže jsem se trošku bála, abys to náhodou nebyl ty, protože takový to, nikdo nezabíjel, bylo to potichu, ale pak teda očividně týpek měl ninju, takže to Venda nebyl. To je dobře, ale no. Už tady teda někdo zabíjí, nebo spíše zbraní. Já jsem si teďka řekla, že bych spíš nechtěla přímo chodit někam k tomu Mordrovi, ale spíš jako si sbírat svý koníčky. Aha. Někdo tady má puštěný rádio, tak to... Zabil mě týpek s křídlama. Týpek s křídlama, jo. Červenýma. Dobrý, vyhráli jsme. No. Dobrý. Já jsem si nazbírala 12 coinů, což jsem ráda, že jo. To je náš úděl pro dnešní díl, sbírat coiny. Ne, že by to bylo jinde i jindy, teda jinak, ale je jinde, to tak. Jindy, jinak. Ano. Jdeme si asi zvolit nějakou mapu. Samozřejmě by to bylo super. Sakra, už zase říkám to samozřejmě. Dále si vlevo. Vpravo policejní stanice jsme už měli a Machine 2 jsme myslím, že taky měli. Ne, proč tady nějaký týpek lítá? Jo, taky jsem si to všimla. WTF? Bohužel. Zase mám 10% jako fakt. Já taky. Já nevím, asi jako jsem prokletá s desítkou nebo nevím. Stává se mi tady někam portnému. Kam se sportla? Blíž k tomu prostředku. Ok. Tady. Sakra, je mi vidět hlava. Já nerada si sedám, takže se vždycky chci schovat do tohohle, ale já mám fakt velkou hlavu. Dobrý, teď už nejsem vidět. Je dost pravděpodobný, že tohle ten... Cože byl můj úděl? Sbírat coiny. A sbírat coiny. Jo. Tak to se mi nepovedlo. Ups. Tady už je souboj Murdra a šerifa, takže to snad možná prohrál. Prohrál. A kde je teda zbraň? Zbraň je někde v chodbě. Nevím jaký, to ti neřeknu. Jak jakože neřekneš? No to možná nevím. To bude možná to. A nejseš náhodou ty ten Murdr? Vždyť jsem umřela. Jo, vidím tě, jak jsi mrtvá. Nevadí. Nevadí. Tady nám zabijí teda dívka, já to přepnu na Vendu, ať vidíme Vendu, jak se nám tady snaží co nejdíl vydržet naživu. Jak ty zbraň? Nevím, kde je zbraň. Třeba už ji někdo má. Sakra. To ti jako fakt neřeknu. Ale někde tady jí zabila tu holku. Tady nikdo není, no, to je celkem škoda, no. Mm. Jo, někdo jí má? Jo. Už tam někdo pálí, to slyším. Já taky. Bohužel je to takový, že já tady jenom koukám a nehraju. Chudák Maki. To mi to trošku jako vadí, ale co se dá dělat? Počkej, že by ho zabila zase. Zbraň. I to je možný. A je to přesně tato. Ne! Jo, a tebe taky zabila. Sakra! Hold smůla. Výjimečně jsme se teda připojili na jiný server a mám 3%. Jsem opět innocent. Jo. Já nevím, poslední dobou, jestli jste si toho všimli, tak jsem hodně málo šerif nebo murder, že většinou jsem innocent, nebo vlastně pokaždý jsem innocent. A trošku už mě to jako štve, Venda se tady asi sednul za počítač, asi chce jít do práce. Ne. Nevím, trošku mě to jako štve, že jsem furt innocent. Ale jako asi s tím jako nemůžu nic dělat, tak aspoň sbíráme ty coiny. Venda mě teďka zabije. Proč bych to měl dělat? Nevím, třeba by si chtěl. No, chtěl, to neříkám. Ale nemůžeš. Tady byl nějaký týpek s tou, že byl má efekty? Tady jsou 4 týpci, nebo teďka už 3. A jako nic. Jako taky je dost možný, že to třeba bude nějaký hráč, který tady fakt jenom stojí, třeba tady, tenhle ten furt stojí. No ale někdo po něm už střílel. A třeba střílel jen tak, to taky nikdy nevíš. Právě.
Jako možný to je taky. A je škoda, že se takhle ten murder třeba nedá nějak jako odhalit dřív. Tady týpek je tady zaseklej, jakože se nedá odhalit dřív, než tě vlastně zabije. Jasně no. Nebo někoho. Asi se týpek odpojil. Ne, on ho trefil. On ho trefil, já vůbec neslyšela tu střelu totiž. Já jo. Maky, já jenom jsi... jakoby zbraň, jak se točí, jakoby náboje. Aha. To bylo, jo, tak to byl ten týpek, co tam vlastně stál v tom rohu. Jo. Nevadí, my si počkáme na další hru. Výjimečně mám 5% a keci. Co jsem? Innocent. Aha. Ne. Já už doufal. No já taky. To už mě asi jako spíš zklamalo, že jsem měla předtím 3x10% a furt nic. To mě asi víc zklamalo, než když mám 5%. Ne. Jinak tady vždycky tyhle ty nahoře v té policejní stanici, tak se mi vždycky líbí tyhle ty malý kanceláře. Jo. Jsou taky jako roztomilý. Nevím, roztomiloučky. Nebo jsme na záchodě. Oh, někdo zabít, takže Meda to není. Co? Jak si myslíš, že to nejsem já? Cože? No, nejseš to ty. Nejsem, no. No, nejseš, já to vím. Hele, tady máme, tohle jsem si asi nikdy nevšiml, že tady jsou vlastně zbraně a... Je to týpek s duhovou čapkou. S duhovou čapkou? Nechtěl si říct, že on je duhovej a čapka je zelená? A nebo no. Taky možnost. Já si myslím, že 100% tady zbraň není. Tady to takhle jako projdem, tady asi zbraň taky nebude, tady Čau, Maky, pozor. Čau, máš zbraň? Ne. Tak to myslíš celkem k ničemu. Což? Já tamhle ten týpek je, do prčic. Trej! Střílel po nás teda, házel to po nás, víš to? Házel to po nás. A? Ha, zbraň! Máš? Aha. Tak střílej. On tam dal trapku! Co? On tam dal trapku, to je vlastně ten efekt, jak máme ninju, tak i něco s těma trapkama. Dal tam trapku, takže jsem se chytla a přímo tam měl, že přímo viděl na to, na tu zbraň. Sakra. To bylo celkem dobrý. Svinský. Ale dobrý. Že bys si to taky koupila? No kdybych na to měla, tak jo no. Jenže to je fakt mega drahý. 3000. Nevadí. Jsem v jedné třetině. Takže asi jako budu mít možná v příštím životě bych na to možná mohla mít. Dáme si ještě jednu hru. Ještě jednu hru. Dáme tomu ještě šanci, že chci být něco jiného než Innocent. Což je malá pravděpodobnost, ale budeme tomu věřit. Dobře. Doufat. Takže tak a mohli bychom si dát Biolab. To jsme neměli, myslím. A celkem bych si chtěla dát Biolab. Dej si Biolab. Dám si Biolab. A ještě bych si k tomu přála šerifa či murdra. Takže murdr jsem já, ty jsi šerif a jdu tě zabít. Jo, třeba. Co? Ty to bereš? Jo, klidně. Ale musíš mě zabít jako první. Beru. Nebo jako poslední. Nebo jako třetí od konce. Ne, dobře. Mám 7%. A jsi murdr. Kežby. Ukoukni na mě. Ty seš? Ne, jo. No. Co? Kecáš, jo? Ne. Kecáš. Ne. Kecáš. Nejsem. Kecáš. No, teď jsem někoho zabil. Ne, je to holka se zeleným nožem. No, tak vidíš. Je to holka se zeleným nožem a je celá zelená. Máš tu pistolku? Nemám pistolku, kež bych měla pistolku. Nemám. No, tak to bylo rychlý. Okej, to bylo rychlý, to bylo fakt rychlý. Já bych to tady asi ukončila, doufám, že se vám to líbilo, mě teda moc ne, nebyla jsem nic jiného než Innocent, což je prostě naprd. Když tak, dejte mi nějaký fígle, kde bych, jak bych se mohla dostat i jinak, než, chápeme se, být něco jiného než Innocent. Nevadí, my se uvidíme dalšího videa, takže doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a čus. Čus.